sa snažím aktívne podporovať hráče a aby sme neustali v tej aktivite, v tej disciplíne, v tom pohybu a v tom presvedčení to, čo nám včera v tom samotném záveru chýbalo. Mm-hmm. Získali ste 2 bonusové body s Kazaňou. Ako cenu majú pre vás? Tak mají cenu zlata už ze 2 důvodů. Jednak s ohledem na to včerejší utkání a s ohledem na to, že jsme hráli s velmi silnou Kazaní, která patří k nejlepším a k nejambicióznějším týmům KHL. Hrál Bratislava je lepší tým jako Kazaň, nebo Kazaň byl fantastický dneska? Já se domnívám, že v Bratislavě jsme viděli v letošní sezóně hodně dobrých soupeřů a hodně kvalitních utkání. Ať to byl Petrohrad, ať to byl Omsk, i s Astanou bylo velmi, velmi dobré utkání. Já se domnívám, že většina utkání, které jsme v Bratislavě v letošní KHL viděli, byla hodně kvalitní. Těch, které nebyly kvalitní, těch bylo hodně málo. Mm-hmm. A získali jste 5 bodů v 3 zápasech, spokojený? Určitě jsem spokojený. My jsme prakticky tady v tom 4 zápase domácím získali tuším 8 bodů. 8 bodů, to rychle nestačím počítat. Měli jsme tam vložené utkání Eurotrofy a ten program byl velmi náročný. Takže v každém případě se ziskem bodů a hlavně s prací a s výkonem mužstva velmi spokojený. Tam nemáme vyložené střelce, ale máme tam poctivé bojovníky. A je to naše jediná cesta, jak být úspěšný. Poctivou hrou, poctivou obranou, výslednou, důraznou, agresivní, organizovanou se těm golům dopracovat. Jak už jsem řekl, výrazného střelce nemá. Vyvykli jste si teda spotykl ten zápas? Tak tím, že to mužstvo hrálo dobře, že jsme získali tolik bodů, že nás čekají Vánoce, Štědrý den, tak určitě ten jeden den nebo dva, které mě chybí do 26. prosince, kdy hrajeme další utkání, tak určitě ty dva dny si vydechnu. Díky hráčům. Přijde a nějaká posila po přestávce, alebo nepřijde? Tak já bych samozřejmě byl rád, aby se to mužstvo nedoplnilo, ale posílilo. Máme, dneska se nám zranil Andrej Šťastný a jeho zranění hrozí operací. Je to zranění ramene. Takže pokud máme na ty cíle, které jsme si stanovili, dosáhnout, určitě bychom to posílení toho kádru hodně potřebovali.